Nazdar lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska je to zase video z GTAčka San Andreas, jsem tu s Henrym. Čau. IP na serveru bude samozřejmě z popisku. Je to na verzi 03E, sakra. A dáme si tady takový závod. Au. Takže 3, 2, 1, 1. Haha, lamo. Jo, já to asi vyhraju. Ale jenom asi. Čekej na mě v cíli. Ne, v půlce. Ne, už tě vidím. Ne. Tak pojedeme až někam, až to bude končit, tak pojeď. Já tady vyměň si auto, čekám tu na tebe. Čekej. Je zase ten zvuk, ty vole. Ty vole, co to máš za speede? Ty jsi rychlý jako prase. Ne! Sakra! Tak pojď po té dálnici. Jedu. Po dálnici ale. Však jo, jedu. Ty vole, s tím se dělají smyky. Ty vole. Prostě první, kdo dojede někam do Los Santos, nebo já nevím. Ale po té dálnici teda. Neuděláme to jednoduše, ten kdo dojede, tak vyhrál. Bez vyměňování aut. Henry. Sorry. A on se nějak blíží. Od té doby, co jsem dal escape. Hele, sex shop. Zastav se, kup mi něco. Já nechci zastavovat. Chceš? Jenom na Nikoli, já do chvilku. tohohle módu musím dát ještě tachometr a budu víc co všechno. Bože, Dej nějaký skript megapenis, no. Ne. Ty vole, zpomal. Proč, když já jedu pomalu, teď brzdím. No tak dej ruční brzdu ještě. Hej, kdo první dojede k vojenský základně? Já nevím kde. Kurva, mně se podí ruka. Mě taky. No, ale nejhorší je vysvětlovat hráčům na Minecraftu, co mají dělat. To se mi pak potí všechno. A hodně i tobě. Jako tobě vysvětlovat. Bé. Však už nepotřebuju nic. Matyášku, zombíci se nekillujou, hráči se nekillujou. Ale já jsem se jich ani nedotkl, to ti zombíci. Já vím, tak hráči se neportujou. A to jsi řekl až teď. Kurva! Já tě viděl. Mně se to taky zastavilo. Nevadí. Jedu k té vojenský základně. Jdi do prdele. Ne. To nejde. Sakra. Au. Henry, No, dej na 2 minuty escape. nedám. Proč? Nevím, spocenou ruku a spotila by se mi ještě víc, kdybych se musel malíčkem natahovat k escapeu, ty vole. Ty jo, já bych si ten malíček zlomil, kdybych se k němu chtěl natáhnout. Jsem na vojenský základně. Já Už jedu taky. vlídnout z helikoptéru a vyhrál jsem. Au! Já už jsem zlítl. Co? No? Ty jsi mrt. No co jako? A musíš vlítnout z vojenský základny. No však jo. Však kde si myslíš, že jsem? Je. Jo, sejmi mě. A čím? Čím se střílí? Aha. Já nevím, například vrtulníkem. Wow, já neumím lítat s vrtulníkem. Kašlu na A to. taky ne, to většinou lidi neumějí. Kde je ten zmrt oranžový? Já jsem fialovej, takže ty mluvíš o sobě. O, jo, mě to nedošlo. Já jsem vážně oranžový. Škoda, že to ještě nejde clearče. A já jsem Erkon, hehe. Hej, tak Henry, chyť si mě.
Au! Mám tě kiknout? Ne, chytit. Já vůbec nevím, kde si mě totiž nefunguje mapa, já jsem si ji reinstaloval, asi. Já jsem na armádní základně. Tak tam čekej. Však jo? Takatá. Já! Ty vole, já jsem odstřelil. Sám sebe? Málem. Tady někdo je. Já to nejsem. Cčko a vyskočit. Henry! Carmenu další zpět. Unikát další. Aha. Co to kurva bylo? Já nevím. Dobře. Ty vole. Henry, vsadím se, že mě nechytíš. Já jsem se... Proč mi padá to? Wow, bitch. Škoda, že tu nejde HP. Ahoj, Co to ahoj. kurva? Mě nezabiješ, na to seš moc zlama. Ale tohle určitě neumíš. Co? Wow, bitch. Haha, chyť si mě. Jedu na to. Au. Ty vole, on driftuje. Kurva, ty vole. Teď mě trošku naštval, a to nevadí. Co, šel jsi na střechu? Ne, to neřeš. Nic se neděje. Já nic nevědím. Čekej na mě, teď tě nemůžu ohrozit. Já, ty vole. Ty zase jedeš k pětináči. No. Ty vole, ty jsi kokos. Počkej, já ti zkusím zajet, stůj. Já, ty vole. O, hezky. A ty jsi tak malý, že jsi mě podjel, ty vole. Hej, dáme si závod v RC vozidlech? OK, takže enter. Ty vole, vystřel mě, já nemůžu vystoupit. Já se potřebuju vybourat. Hej, tady nějaký človíček. Ha! Škoda, že to nestřílí. Dívej se na mě. A tě viděl. Tak jedeš? Já se musím zabít. Jo, hej, ale nebudeme útočit na svoje postavy, jo? Tak mě nějak zabij. Dej lomeno kill. Kurva, to nejde, když ten mod dělám od dneška. No tak jsi měl začít dřív. Já jsem začal včera, tak nelži. Já z toho taky nemůžu vystoupit. Musíš se dostat na střechu. Dáme dneska ještě video z Minecraftu. Jo, jo, jo. Uděláme video, jak Henry dává Matimu práva. Hned přijdu a vystřelím tě. Jo, jsem na střeše. Ne, kecám. Skoro. Ty vole, co to je furt? Jo, nevyjedu ani takový malý hrbol. Děláš strandu. A dáme, hele, teďka dej střih a půjdeme na ten bermudský trojuhelník. Tak dobře, doufám, že jste si první část videa užili. A tak jdeme na druhou. Za okamžik jsme zpátky. Tak zatím čaues. Za lidi vítejte zpět.
Tak dáváme si tady honičku s Henrym. Akorát mi to, počkej, mě to strašně seká teďka. Boom! Tak. Já se nemám, já mám jenom 300 FPS. Já jenom 3. No tak nic no. Jež to jsou masivní lagy. Ty vole. Lol. No tak tohle video asi dneska ukončíme, doufám, že jste si video užili, zanechte u mého videa like plus odběr. Hrál se mnou Henry 216 000, IP na serveru bude samozřejmě v popisku, takže čau. Nazdar.